Častou analytickou úlohou je zjišťování vzájemné polohy přímek a v tomto videu bych se chtěl podívat na to, jak je to v rovině se vzájemnou polohou. Je to docela v pohodě, protože buď můžou být ty přímky rovnoběžné, případně totožné, anebo různoběžné, takže tam tolik možností není. A máme třeba takovýto případ, kdy jedna přímka je zadaná rovnicí, obecnou rovnicí, a to méně 10x plus 14y plus 14y plus 58 je rovno 0. Zatímco druhá přímka je zadaná pomocí dvou bodů. A to bodu x, který má souřadnice 3 a méně 2, a bodu druhý bod, třeba y, má souřadnice méně 4, méně 6. Méně 4, méně 6. No, takže jak určit vzájemnou polohu? V podstatě nám stačí vědět vektory, směrové vektory, anebo třeba normálové vektory, ale ty stejné je potřeba nejlépe, abychom mohli určit tu vzájemnou polohu. Protože pokud máme dvě přímky, nebudu kreslit ani soustou souřadnice, si myslím, že je to zbytečné. Pokud ty přímky jsou rovnoběžné, tak směrové vektory musí být nějakým násobkem, můžou být stejné, nebo si násobkem. To je v případech, třeba tady možná ještě, že máme třeba u, tady vektor v, tak pokud jsou přímky rovnoběžné, tak platí, že u je k krát v. To se říká, že ty vektory jsou kolineární a k je nějaké reálné číslo. No a ještě tedy nevíme, jestli jsou rovnoběžné různé nebo rovnoběžné totožné. A to zjistíme prostě tak, že buď je několik možností, buď dosadíme jeden bod, třeba my víme, když třeba v případě, kdy je zadán parametricky, tak úplně hnedka vidíme nějaký bod, anebo lze dopočítat. I tady můžeme dopočítat, že za x dosadíme nulu, za y vypočneme y, tak můžeme zjistit bod na té jedné přímce a dosadíme ho do třeba rovnice nebo parametrického vyjádření, nebo co prostě máme k dispozici, té druhé přímky. A zjistíme, jestli tam leží nebo ne. Když tady jsme si vzali nějaký bod B, tak jsme se ptali, jestli ten bod B, či třeba ty přímky, by byly, já je nechci pojmenovat stejně, protože oni nemusí být rovnoběžné, to nevíme. Máme přímky třeba P1, P2, P1, P2. Takže pokud ten bod B, o kterém víme, že leží na P1, tak pokud zjistíme, že B leží i na P2, tak pak ty přímky musí být totožné. A pokud neleží, tak jsou samozřejmě rovnoběžné různé. No a jediný druhý případ v rovině, který může nastat, je ten, kdy ty přímky jsou nějakým způsobem různoběžné. No a to zjistíme tak, že ty vektory nejsou kolineární. Tady tyto dva vektory třeba, vektor U a V, neexistuje takové reálné číslo K, že bychom mohli udělat něco takového. No, podíváme se trochu na tady konkrétní příklad, ať tohle je trochu takové abstraktní, ale uvidíte, že to není tak těžké. Takže tady můžeme získat velice snadno normálový vektor přímky P. A takhle, máme přímku P, tak normálový vektor získáme z obecné rovnice přímky, takže to máme méně 10, 14. Méně 10, 14. No a nás by zajímal směrový vektor. A ten bychom získali tak, že ty dvě souřadnice vlastně prohodíme a jednu z nich tedy znegujeme, nebo vynásobíme minusničkou, takže 14 a ne minus 10, ale 10. Tak, abychom, když vynásobíme vektor U a vektor N, tak je skalárně tedy, tak aby nám to dalo nulu, to znamená, aby ty vektory byly kolmé. 14 krát minus 10 je 140, plus 10 krát 14 je 140, minus 140 plus 140 je 0.
takže ty vektory jsou kolmé. Toto to potřebujeme přesně. A můžeme si to zase zjednodušit. Jo? Můžeme vydělit dvěma a dostaneme vektor 7, 5. No, a teďka přímka Q. Přímka Q je zadána pomocí dvou bodů, takže směrový vektor můžeme rovnou získat tak, že jeden bod odečteme od druhého. Takže když se vezme třeba yx, tak budeme odčítat x méně y, což bude velice jednoduché. 3 méně méně 4, pozor na znamínka, je 7. A minus 2 minus minus 6 je 4. Tady mají být správně kulaté závorky, tedy to je, protože se jedná o vektor. No, takže máme tady jeden směrový vektor, druhý směrový vektor, 7, 5, 7, 4. Tak hnedka vidíme, že nemůže existovat reálné číslo k, když tento vektor vynásobíme tím k, aby nám vyšel tento. Protože když chceme sedmičku, ze sedmičky dostat sedmičku, musíme vynásobit jedničkou. A když pětku vynásobíme jedničkou, dostaneme čtyři. Obecně bychom postupovali v podstatě takto, ale třeba někdy by to bylo potřeba zapsat. Tak bychom psali, když bychom měli třeba vektor U, je možná bylo vhodné si ten vektor označit jinak, třeba V. No, když bychom tedy zjišťovali, jestli existuje nějaké reálné číslo tak, že U jedna krátká se rovná A, nebo to nebylo úplně šťastné, spíš U se rovná, U krátká se rovná U krátká se rovná V, tak si to rozepíšeme jednoduše do těch souřadnic. Takže dám si trochu prostoru. Třeba tady U1 krátká by se rovnou muselo rovnat V1 a U2 krátká by se muselo rovnat V2. Přitom U1, U2, V1, V1 jsou konkrétní čísla. Tady máme 7, 5, tady 7, 4. No a z toho bychom získali Káčko, když bychom K7 bychom získali jako nějaké číslo, bychom vydělili sourovnici U1 a dosadili bychom do této rovnice a zjistili bychom tedy, jestli sedí a jestli se to rovná, nebo bychom mohli zase vyjádřit káčko jako V2 lomeno U2 a tyto dvě káčka by se měly rovnat, pokud jsou tedy kolineární. Ono to dává docela logiku, podívejte se, V1, U1, to znamená, že máme ty dva vektory, tak tady ty vektory jsou kolineární, protože tady my jsme se posunuli, řekněme, že ten V je dvojnásobný. Tak my jsme se posunuli u jednoho vektoru, jsme se posunuli o tady třeba jednu jednotku, řekněme. A tady jsme se posunuli o dvě jednotky. Jedna, dvě. Na xové ose. A na y ose bychom se posunuli tady o jednu jednotku a tady o dvě jednotky. Tak toto říká, tady ty káčka se mají rovnat, tak V1 k U1 se musí rovnat V2 k U2. Takže to je v případě, že jsou rovnoběžné. Nám vyšly tyto dva směrové vektory a ty evidentně kolineární tedy nejsou. Takže ty přímky, které jsme měli zadané, jsou různoběžné. Různoběžné. A to je výsledek.